čus, dívej se, kolik se mě kouká bez odběratele, takže ty to můžeš napravit a můžeš ten odběr tam dát, takže už jsi video, čus. Podle nás byste mohli asi poznat, co dnes nás čeká. Zeptej se, Patricio Černý! Vítám vás, Peggy, a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude po dlouhé době. Zeptej se, Patricio Černý. A já jsem tady připravil pár otázeček, které mám. Já papíru vzadu tam za kamerou a já se na ně kouknu potom, takže takhle se nebudu občas koukat, takže omlouvám se, kdybych se občas nekoukal do kamery, ale napsal jsem si jich pár, ale není jich moc, protože teďko mi moc lidí nepsal, protože jsem se věnoval něčemu jinačímu. Takže máme jich tady ale pár, přesto i tak, takže můžeme asi na ně pár odpovědět, takže jdeme se na to vrhnout. Kdy vyjde, zeptej se Patricia Černý. Teď ho natáčím, takže podle toho, jak můj nový editor, která se dozvíte potom v popisku videa, kdo to bude, tak podle toho, až mi to zestříhá ten můj nový editor, tak prostě to vyjde. Takže prostě tak. Kde jsi byla dovolené? Ve Skrech jsem to už říkal, nevím jestli jo, ale ne. Ale že jsem byl ve Skrech, no prostě tak. Takže ve Skrech jsem byl. Tak točíš zase nějakou challenge sportovní? Jo, já jsem říkal, že když budou 3 lajky na basketbalové challenge, tak udělám další díl. Ale tenkrát to jsou taky 2, takže ještě když dá jeden like někdo, tak už to budeme muset zase udělat ale s králíkem. Takže pak něco vymyslíme ještě mezi tím. Točíš zase někdy ještě video s Adamem? Ano, s Adamem natočíme ještě někdy video zase. Nedávno jsme natočili, to je teďko druhé nejnovější video, mám taky pocit, nevím, teď se nemůžu vzpomenout, ale fotbalová challenge. Tu jsme natáčeli s Adamem a s Jarkem. Jarek už nenatačí, Adam taky ne, ale Adam prostě, jo, s ním natočíme, jo, samozřejmě, že natočíme. Natočíš další video s Lukášem? Ano, s Lukášem jsme měli v plánu už někdy natočit, ale my jsme de facto, fakt nevím, jako jsme nevěděli, co jsme měli natočit, takže jsme nic nenatočili nakonec, protože jsme neměli žádné nápady. To, co jsem vymyslel já, tak bylo prostě něco nudného, to by nebylo nic dobrého pro YouTube, prostě nuda. Takže jako pokusíme se, pokud nás něco napadne, s Lukášem něco natočit. Budu ještě videa od PS z konzole. Ano, mám plánu natočit zase Fortnite, nebo ne Fortnite, Hyperscape, mám zase natočit v plánu, to bych chtěl natočit. Takže to mám zatím v plánu, že bych to natočil, takže asi pravděpodobně Hyperscape zase natočím. Ale teďkom budu mít prostě jináčí prostě zájmy teďkom, ale točíš hru Roblox? Hej jo bro, ty jsi mi teď dal další nápad, kámo. Hej, díky kámo, teď jsi mi napadl další nápad, kámo. Díky bro. Ano, mohl bych natočit tyjo Roblox zase tyjo, a už jsem ho dlouho nenatočil, že lidi? Jo, díky kámo za nápad, aspoň se to může zase vrátit. Tvůj cíl odběratelů, to jsem už odpovídala na TikToku, jestli sledujete, tak tady máte napsaný Secret Peggy. A jo, natočil jsem tam, a že můj cíl je 100 odběratelů. Můj hashtag na TikToku používám jdeme si pro 100 odběratelů. Takže prostě 100 odběratelů jsem mít, mám jich tenkokrát teďkom 65, takže jsme už kousilínek. Ale co kdyby, hele lidi, mám pro vás takovou challenge, co kdyby jsme do konce tohohle roku aspoň, prosím aspoň do tohohle konce roku, maximálně do února, tak jestli bychom nedali těch 100 odběratelů, jestli tak to by byl největší hype kámo, díky lidi, jestli byste to udělali, tak bychom udělal mega velký speciál třeba, takže lidi, takže mačkejte to tlačítko odběr, posílejte to svým kámošům, komukoliv, ať mi dáte odběr. Děkuju moc. Xboxu to se omlouvám, ne, Xbox mám konzoli, ale z něj nenatočím, protože nemám tam připojený YouTube, ale jenom z PlayStationu, ano.
z Xboxu ne, to se omlouvám, jedině kdybych nějak nastavil ten mobil, ale to je blbý, takže promiňte, Xbox ne, to ne. Těšíš se do školy? Takovou otázku jsem nepotřeboval mít na tady toto video, ale... Hele, jako střední, jako, na kamarády se těším, ale na učení ne. Takže 50 na 50 prostě, no, co nám to říct. Natočíš video z GTAčka? Hele, z GTAčka, jako, to jsem maximálně streamoval, ne, nenatáčel jsem. Jo, jenom jedno video, to už je tak rok zpátky, mám taky pocit. Jo, rok zpátky, no, tak to jsem natáčel z GTAčka, ale mohl bych zase natočit, takže... Já si myslím, že pro tebe natočím to video někdy, takže neboj se, dočkáš se toho možná. Takže to byl další díl, zeptej se Patricio Černý. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Budu muset, že dáte ten like a když dáte ten odběr, ať máme 100 odběratelů do konce tohoto roku. A já se s váma rozloučím a u dalšího videa. Čus, čus, čus!